Dobře, to zavři. Čau, vítám vás u další části našeho projektu Rebuildu na KMXO. A dneska, jak vidíte, tak tlumiče fungují nádherně. Nejsou 30 let starý. Takže to znamená, že si tam dneska dáme nový zadní tlumič. Tlumič se mě podařilo sehnat Origo, koupil jsem ho na Bazoši za peníze, za $7,000, který mě minule poslal Benjamin za skvělý úvod. A je to vlastně skoro nepoužívaný, takže by měl fungovat v pohodě. Tak, prvně si dáme samozřejmě sedlo a pak budeme muset oddělat vlastně tady ty plasty, aby jsme se tam dostali. Tak, tady jsem si schoval vrtačku, kdybych náhodou potřeboval. Máme všechny potřebné plasty sundané, tomu, abychom mohli oddělat tlumič. Ty vole, tady ten spray potřebuju. To asi hodím teda, vole, na stojan. No, ono to spadne na kolo, vole. Já se budu muset fakt na ten stán. To jenom potrž. Kameraman ale nepracuje. Stlač to dolů, tu motorku. A máme zvýšenou motorku. Teďka to vyndáme. Potřebuji vyndat tady ten šroub. Tak, a to. Tak tlumič máme venku. Je hodně čistý a funkční. No a kdyby vás zajímalo, proč tady ten nemá nádobku a tam ten jo, tak je to asi jiný typ prostě, ale je to z KMXa. No, já nevím, co to mohl říct. Tak uvidíme, no, to tam teďka dáme a vyzkoušíme, jo. No to je přesně ono. Nazvedni to trochu. No. Tak. Jedno kolo, co? Kolik? Dolů? Nahoru? Tak. Tak tlumič tam máme teda daný a budeme se vyzkoušet, jestli není moc tvrdý, protože ta matka na něm je dotáhla jak svině.
Tak to už vypadá, že brzdí teda dobře, takže si myslím, že jsem koupil dobře, že to půjdu teda projet. Tak, máme to teda složený, samozřejmě si tady vyzkoušíme nějaký záda, nějaký dvoje, příště to vyzkoušíme na spotu samozřejmě pořádně. Prosím, dávejte odběr. Jsem jeho kameraman a už týden jsem nedostal najíst. Jo! Prosím, nezabijejte mě! Normální vole gauner, hulvát. Normální hovado. Co kdybych zavolal policisty? Tak to jsem natočil jak totální pičus. Třeba nejhorší video, co jsem kdy udělal. Stydím se za to, vole. No dobrý, to už se mi povedlo. Akorát tam všude melu sračky, takže z toho nebude nic použitelný. To bude otestováno kameramanem. Ty pičo. Já vám teďka ukážu, jak jsem to zahodil. Hej. Musím říct, že jako... Hej, ne. Pomoc! Tohle se vám stane, když neukradnete motorku. Závěr si musím natočit sám, protože ty kokot. Tak tohle bude konec dnešního videa. Musím to natáčet já, protože kameraman je mrtvý, já jsem ho bohužel srazil jeho autem. Takže v příštím videu si zase něco složíme, to je jasný. Hej, však máš být mrtvej, ty zmrde. Back.